Zakřany. Strategická lokalita je jen 20 minut od Brna. Přímo na tomto pozemku vznikne nová výrobní a skladovací hala s prémiovými technickými prvky. Projekt nabízí výrobní prostor o ploše více než 2600 m2 s kancelářským a sociálním zázemím. Součástí bude mostový jeřáb s nosností 12,5 tuny. Konstrukce haly však umožňuje zvýšení až na 20tunovou nosnost. Podlaha s extrémní únosností 20 tun na metr čtvereční je připravena i pro nejnáročnější provozy. Díky promyšlené konstrukci a robustnímu řešení hala zvládne i těžkou výrobu. Jakmile bude podepsána smlouva o smlouvě budoucí nájemní, můžeme ihned začít stavět. Hala by měla být dokončena do 12 měsíců. Zakřany nabízí skvělou dostupnost pro zaměstnance, dodavatele i kamionovou dopravu. Využijte pevných základů pro vaše podnikání a využijte výbornou dopravní dostupnost do Brna i na dálnici D1. V případě zájmu se mi ozvěte.